Zatímco policie vyšetřuje Katovského vraždu, gang se rozrůstá a plánuje další zločin. Jako oběť si vyhlídnou kosovského přistěhovalce Leorenta Lipoveciho, 7 měsíců po první vraždě. Do Kunova sklepa v Rudné u Prahy vchází Lipoveci v doprovodu kopáče, aby zde od něj koupil zbraně. V okamžiku, kdy se potenciální kupec sklání ke kufříku, jenž mu Kuna podává, střelí ho Černý ze zadu do hlavy. Kopáč ani Kuna výstřel nečekali, ale lekli se. Černý na jejich reakci vyskočil, zakmetal nohama a vykřikl: "To jsem ale čtverák." Začali mu říkat pacient, což je narážka na to, že patří do psychiatrické léčebny. Vraždou si Kopáč, Černý a Kuna přišli tentokrát jenom na 30 000 korun československých. Hned potom tělo odvlečou do vedlejší místnosti, kde ho jako Katovského svléknou. Stále dýchá, tak ho Černý opět střelí. Spálí jeho oblečení a osobní věci. Tělo uloží do předem připraveného sudu, který nejprve zasypou louhem, pak zalijí vodou a zavaří. Autorem nápadu je Vladimír Kuna. I toho druhého, zavražděného, odvezou na Žďákovský most, odkud ho schodí do Orlické přehrady. Je 24. března 1992. Vlastimil Hodr je pražský starožitník a sběratel. Černý ho vyláká ke schůzce, údajně u benzínové pumpy v Plzeňské ulici v Praze. V autě ho střelí do hlavy a trupu. Mrtvolu přiveze Kunovi, jde do sudu a do Orlíku. Čtvrtou a nejdrastičtější vraždu skupina spáchá na Aně Metkové, matce Vladimíra Kuny. Ten chce rychle dědit. Některý zdroje říkají 800 000 korun československých, jiný dvojnásobek. Kopáč chce vyrobit výbušninu z trinitrotoulenu, semtexu a elektrické roznětky, které společně se spínačem instaluje do dřevěné dárkové kazety. K trhavině přisype i šrouby, aby byla efektivnější. Balík posílá Černý poštou a nic netušící žena ho rozbalí na své narozeniny. 7. února 1992. Výbuchy roztrhá obličej, poškodí lebku, hrudník i břicho. Záchranná služba přijíždí rychle a zajistí základní životní funkce. Kuna má Metkovou v plánu udusit v nemocnici Polštářem, ale jeho matka umře sama po 5 dnech. Trefit datum narození prý nebylo ani úmyslné. Kuna ho totiž neznal. Mezitím, koncem roku 1992, se Kopáč se svojí sestrou Irenou Majerovou a jejím milencem Petrem Chodounským rozhodnou odpravit jejího manžela, Jaroslava. Chtějí plná vlastnická práva na dům Majerových, aby ho využili jako záruku pro získání úvěru na erotický podnik. Kopáč se nikam nehrne, tak kšeft převezme klasicky Černý. Vkrade se 6. července 1993 do domu Majerových a Jardu zastřelí. Kopáč ho za to odmění 100 tisíci. V létě 1992 se Černý pokusil zavraždit policistu Jána Mata, který se s členy gengu znal z posilovny. Černý tak chtěl získat jeho byt na Praze 5 a služební odznak s průkazem policie České republiky. Toho léta se šli Kopáč, Mato a Černý zastřílet na různý terče do Kunova sklepa. V jeden okamžik Černý k Matově hlavě přiložil pistoli a zmáčkl spoušť. K výstřelu nedošlo, protože se náboj spříčil. Další nešťastnou náhodou bylo, když začátkem roku 1994 Kuna a Kopáč nabourali. Kopáč utrpěl zranění páteře, po kterém zůstal na invalidním vozíku. Od té doby už se na žádných akcích nepodílel. Ale nešel je udat kvůli tomu, že z nich měl strach. Zranění vnímal jako trest za skutky, který spáchal. Pražská kriminálka měla v tenhle moment jenom jména pohřešovaných osob. Ale v listopadu 1993 jim přišly informace od severočeských kolegů, že nějaký Černý vykonává vraždy na objednávku. Tehdy se proslýchalo, že by za peníze zabil i rodinu s dětmi. Nešťastnou zprávou je, že tady už ukázka končí, ale naštěstí už si teď můžeš celý dokumentární video pustit na MOL TV a taky už jsem tam vydal i dokument o Mrázkovi. Takže Hvězdy 90. sleduj každý týden, hoď mi odběr na Instagramu a TikToku a měj se fanfárově.